Minule jsem mluvil o tom, že jsme schopni nést břemena svoje i druhých lidí. Bůh nás tak stvořil, že si dokážeme vzájemně pomáhat a nést naše těžkosti. Problém nastává, když tomu přistupujeme jenom jednostranně. Totiž, že my máme nést břemena druhých. Správný přístup je, že potřebujeme dovolit druhým, aby nám pomohli i s našimi břemeny. A to se nám nikdy nelíbí. To se může dotýkat naší pýchy. Ať se nám to líbí nebo ne, každý z nás dokáže unést jen určitý náklad. Jistě, můžeme se plahočit s břemenem, které je příliš těžké. Ale jen chvíli. Po nějaké době přetížení nás to začne drtit. A to přinese hněv, úzkost, vyhoření, depresi, samotu nebo hřícha vzpouru. Jednoduše proto, že nejsme stvořeni k tomu, abychom svá břemena nesli sami. Přísloví 29:23 říká, člověka poníží jeho pýcha. Dobře, co s tím můžeme udělat? Neseš nějaké břemeno, které ti připadá příliš těžké? Strach z budoucnosti? Starosti o peníze? Práci? Obavy, jestli si najdeš partnera a jestli tě vůbec bude mít rád? Nebo břemeno skrytého hříchu? Skryté závislosti? Nebo jiné břemeno? Pokud ano, pohleď si ve svém okolí po člověku, se kterým bys to mohl sdílet. Komu v tom můžeš důvěřovat? Partnerovi nebo někomu známému? Jdi za ním co nejdřív. Nenech se ničím odradit. Řekni tomu člověku, co tě tíží a nech si pomoct. Někdy se potřebujeme pokořit a odložit svou pýchu, nezávislost a požádat o pomoc. Boží dobrý záměr je, abychom žili ve svobodě, ve světle a spolu. Tak. Ať se nám v tom daří. Zatím.